Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná Ch3. Začneme prvním cvičením. Vy máte již přečtené zadání. Přečti sloupce. Jsou zde sloupce slov, která nejdříve přečteme společně. Tak prosím, jdeme na to. Snažme se o správné dýchání. Tak nádech a čteme první sloupec. Socha, chůze, čichá, máchá. Pozor na druhý sloupeček. Chlapy, chlupy, hluchý, chlubí. A u třetího sloupečku pozor na první slabiku. Lechtá. Nádech. Chechtá. Chodba. Buchta. A čtvrtý sloupeček. Ořechy, chataři, kulichy, výchova. Slova v tomto cvičení nejsou úplně jednoduchá, proto opravdu, až si teďka přerušíte video, důkladně je ještě nacvičte. Přitom k obrázkům vyberte a barevně označte vhodná slova. Prosím, přerušte video, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme další interaktivní cvičení. Tak porovnáme slova k obrázkům. Zde je... A to najdu hned na začátku, děkuji za nápovědu. Socha. Máme zde další obrázek. No a to slovo je kde? Třetí sloupec, poslední je buchta. A ještě jsou zde tři ořechy. Čtvrtý sloupec. První slovo. Tak a sliboval jsem ještě nějaké procvičování. Tak tady a protože jsou tato slova trochu těžší, tak to dám jenom dvojkou. Ano? Tak čtěte nahlas. Socha. Chůze. Čichá, máchá, chlapy, chlupy, hluchý, chlubí, lechtá, chechtá, chodba, buchta. Ořechy, chataři, kulichy, výchova.
Výborně. Zvládáte, tak ještě jedno čtení. Ano, čtení psacího písma úplně stejných slov. Takže prosím, čteme pořádku. Důraz na první slabiku, čili dupeme hlasem na první slabice. A pořádný nádech. Socha chlapy lechtá ořechy. Tak znova pořádný nádech a jdeme na to. Chůze chlupy chechtá chataři. Další. Čichá hluchý chodba kulichy. A poslední. Máchá chlubí buchta výchova. Tak a zvládli jsme slova v tomto cvičení. No a na interaktivní cvičení, která tu ještě jsou, dojde v následujících videích.